Tak jo, omlouvám se, že tady nemám shadery, ale zapomněl jsem se nastavit. No nic, tak. Zapnu si trošku tady, bum. Jo, vítejte tady, je to začátek mýho Forever Worldu, což pokud někdo neví, tak to je prostě svět, který tu budete hrát jakože na věky, nebo dokud budete hrát Minecraft. Takže tak. Je to celkem po dlouhý době, co jako streamuju na Twitchi, ale všechno to dávám i na svůj vedlejší YouTube kanál Comics Clips. Takže pokud tady někdo na Comics Clips, vítám vás. A pokud někdo na Twitchi, tak vás taky vítám. Ale tahle jako Forever budu streamovat jenom na Twitchi. Ale pokud to chcete vidět jenom na YouTube, tak bude to všechno i na Comics Clips. Na Comics Clips dávám všechny moje Twitch streamy. Tak. Boom. No, jestli jste věděli, nemám povolený ty cheaty. Takže tady budu všechno dělat normálně poctivě, což už jsem celkem dlouho nehrál server jako jen tak kompletně jako survival. Takže uvidíme, jak mi to půjde. Nemám tady keep inventory nic, takže... Tak. Kamu lapis takhle nahoře, jo, to jsem ještě asi neviděl. Nikdy. To je celkem vzácný, ne, jakože lapis. Jako takhle. Jakože lapis není vzácný, jo, ale jako myslel jsem takhle jako nahoře moc. Ano, ale to je jedno, to zatím tady nepotřebuju. Tak, já si vytvořím nějaký kamenný nástroje a půjdu na průzkum. Jo, dobrý, co dělám, kámo. Tak, bum. Jo, možná bych si ještě mohl udělat loďku. Já většinou servery hraju třeba na verzi 1.20 to 1.21 1.20.1 teda, ale tohle to hraju na 1.21.11, takže je to celkem o dosti novější verze, než kterou normálně hraju, ale tohle budu vždycky hrát na nejnovější verzi za ten svět, takže... Já tady jsem si nějaké populky, abych se pak mohl zasadit v bejsce. Asi úplně nebudu jako streamovat všechno, ale budu streamovat ten svět jako co nejvíc budu moct. Takže ale jako není to špatný si tady. Už jsem viděl i mnohem horší sídy. Kámo, ale jako tady je to mega hezký.
ty hore. Jakože upřímně, já se tady asi zabydlím. Že tohle je fakt jako hezká ta hora. Jsem se měl stáhnout journey mapu, no to si tomu příště, no, ale snad tu basically nestratím, no. Tak fajn, a pro jistotu pro mé budoucí já, tady na streamu ukážu koordinace. Tak. OK, ovce. Tak. A tady jsou lamy. Hele, Ruin Portal. Tak to se zaběhnu. Jo, hlavně se nezabít přitom teda. Ale počkej, ještě se nejdřív asi na spawn point. Tak, dobrý. OK, tak snad tady bude něco dobrýho. Jakože nějaký zlatý mrkve, ty se můžou hodit. A Iron Nuggetky taky můžou hodit. Motiku si jakože vezmu, asi úplně nepotřebuju, ale... Ale proč ne? Jakože teď moc dobrý věci nemám, takže když tak když ztratím vejšku, tak se můžu zabít. A už hned zombíker. A creeper! A jak vypouch, sakra. Jo, já bych se možná měl vrátit, hele. Začíná stmívat. Vlk, škoda, že nemám ty kosti. Kámo, neříkej mi, že jsem ztratil tu postel. Ne, kámo, to mi fakt neříkej. Ne, já ztratil tu postel nejspíš. No to je, kámo, ne. Ne. No, vím, že to bude někde tady kolem té hory, takže když to celý obejdu, tak bych to měl najít. A nebo najít další 3 ovce, no, to je taky možnost. Dobrý, vidím jí. Tak.
Ježiš, já mám furt zapět ten crowd control. To taky musím to. Taky musím kam vypnout, ale. To je snad těž nějaký uhlí. Tak fajn. Au. Pojď zomboni. O, irony! Sice jenom 2, ale kámo, furt irony. Co to je tady? Díky, možná bude něco tady pod. Ok, já mám absolutně něco, to je prostě terakota. Dobrý, jak hluboký to sakra je. To jsem teda nikdy nevěděl takhle, že tady byla terakota a nějaký ty briky. Takže zajímavý. Ale absolutně nevím, co to je. Oh. Oh. Yikes. No, nechám to na pokoje. Ale tady jsou irony. Ale podvodu je fakt těžit nehodlám. Ale jeskyně. To se mi moc nepovedlo. To je ta nádherná jeskyně. To co je za moby? O, nějaký tropický ryby asi. Tak. Je bacha na lávu.
Tady je kam celkem dost ironu, to je nice. Tady jsou nějaký ty glowbery, no. Já nemám dřevo, takže si nemůžu dělat crafting table, no tak. No, vypeču nahoře to železo. Ale tady jsou další irony, nice. Kámo, další irony. A tam je další. Kolik jich tu sakra je? No tak já skoro rozbitý pickaxe, to není ideální. Prosím, ať mi ještě vystačí na vytěžení těch ironů. Ach jo. To je GG, kámo, irony. No to je jedno, tak jdu na povrch. Ale ryby. Tak vezmu, že jo. Jau. Nechám jediná díra, já do ní spadnu. Samozřejmě, kámo, že jo, prostě. Proč ne? Je tady vlastně na druhé straně té řeky, to je? Z ní vypadá bone meal. Huh. A teď zase najít tu postel, kámo.
Tak, to by měl mít na full iron, takže to je nice. Já už mám jít zpátky k tomu ironu, co? Abych nestačil baseu, kámo, a... nepřijde ten iron, kámo. Ale vajíčka. A žádná slepice se nespavnula. GG's. Co to je, sakra? Jo, to je žába. Teď je to patrnější asi, co? OK, 15 ironů. Jako první si udělám chestplate, jako další kalhoty. Tak, vzhledem k tomu, že někdo nepíše do chatu, tak zaspamuju chat já. Tak, bum. Dobrý, kámo, konec spamování chatu. Dobrý, kámo, proč se dvojtečka D přeměňuje nějakého, kámo, robota, nebo co to je? No to je jedno. Tak uděláme bodky. Děláme helmu. Tak, já mám full iron armor. Uhu. A trvalo to jenom necelých půl hodiny. No, to není tak hrozný.
Mám tady dřevo nějaký, jo. Dobrý, takže štít. Pickaxe. Jo, budu mít tady na full nástroje, takže to je nice, kámo. Takže meč. Bum. A sekirka, bum. Ještě lopatu a motiku. Sice motiku nevyužiju, ale to je jedno. A budu mít 7 ironů navíc, to je nice. Asi si prostě tu ze 3 ironů z toho udělám bucket. Kdybych náhodou padal. Sice se úplně nevěřím, že dám MLG bucket, jo, ale pro jistotu, že ho můžu zkusit. Pro jistotu si prostě udělal water bucket, no. Oh no, prší. No, a myslím, že tady s tím deštěm rovnou můžu ukončit první epizodu. Byla se trošku kratší, jenom půl hodinky, jo, ale budeme pokračovat zase možná zítra. A to už snad nezapomenu stanout shadery. No nic, takže čus! A moc jsem otevřel pec, ach jo. Tak ještě jednou udělám outro. Zatím čus!